Ahoj, já jsem Maki a vítám zase dalšího Robloxu tady s Vendou. A to chtěl zamávat, tak nic, ahoj. Dneska tady máme lesní oby od Phila, takže děkujeme moc. Je to už další dobu, co to máme, ale až teď jsme se k tomu dostali, tak doufám, že bude za to stát. Teďka už na začátek se mi tady líbí tohleto zádu a obíčko je tímto směrem. Maki, jednoduše, vyber si správnou kládu. Správnou kládu a jde to... Nebo jsem skočila velmi špatně. Nejde to ochcat. Dobře, tak škoda. Dobře, tohle je správná. Která, ta rovně? Ne, to, co se teď po ní šla, tak ta byla správná, tahle ano. No a co teď? A, hele, tady. No, cool. Kurňa. Je to tady, jak to říct, velmi úzké, takže pro příště nedělat to tak úzké, aby se tady aspoň dalo chodit. Velmi natěsno je to tady, takže je to ta poslední. Ano, velmi natěsno to je. A teď si nejsem teda jistý, zkusím, tak tahle to není, no, tak. Tady ho, zkoušel si tu druhou, vej, tak já jdu na třetí, třetí to taky není. A ta první? Zkus možná tu rovně. No, tu jsme neskoušeli. Tu jsme neskoušeli. Jo, je to ona. A, jo, je super. A poslední? Poslední. Není to tam ta, prostě co jediná chybí, není to ona. Nevadí, to zvládnem. Jaká to teda tím pádem může být? Nevím, pokud se tam dostanu, tak to zjistím. Rovně jsme šli, že? Tak půjdem znova rovně. Je to znova rovně. To si děláš srandu? Nope. Já tam... Checkpointy jo. Máme ohniště. Trošku mi to připomíná forest, kdy tam máte takhle ty kameny okolo toho ohniště. To je pravda, no. To mě napadlo, dlouho jsme ho nezapli a... To je pravda. Nevím ani o tom, jestli tam ještě vycházejí updaty, ale měl by tam vycházet furt updaty, no. No, když ta hra není celá, tak by asi měli. Máme druhou stage za sebou, což druhou, třetí, druhou. Nebylo to těžký, takže dobrý. Teďka tady máme nějaký zelený a hnědý jak klády, i když zelená kláda moc nejde, ale zelený a hnědý pruhy. Já bych řekl, že to velice... je něco jiného, protože to nejsou klády, ale dobře, no. Já nevím, co to je, to bylo první, co mě napadlo. Doutníky. A jsou velice blízko u sebe. Ano. Takže mě to chvilku asi potrvá, než se tam dostanu, protože je to vcelku dlouhý, jakože dlouhá ta stage, na to, jak je to fakt blízko u sebe. Je blbý, že nemůžete udělat ani jednu chybu, což je fakt na prd. Já teď koukám, dokonce teda nemůžeme procházet sami sebou, takže si musíme dávat opravdu jako velký tak. Pozor. A? Přesně tak. Nesmíte, tohle je zajímavá stage, to je zajímavý, tohle jak je tady ještě jako mezi tím nějaký prostor, kam musíte skočit. To je taková jako novinka bych řekla, to jsem asi nikde neviděla. Tak jo, dobrý. No. Teďka tady půjdeme po fencích. Ne. Ne, v pohodě, prosím tě. Tohle je v podstatě, no, dá se říct, že je jednoduchý, počkej si, já už tam jako budu. A mám to, mám to. Dobrý. To jsi říkal. Teďka tady máme kameny, asi by to měly být koule, ale máme tady kameny. To zase tak těžký jako taky není, takže to je dobrý. Aby to bylo originální, tak místo koulí jsou tady kameny, no. Přesně tak, aby to bylo originální, tak jsou tady ty. A tady se toho nesmíme dotknout. To bude velice těžké, bych řekla. Nesmíš se dotknout travičky? Nesmíš se dotknout travičky, ano. Tím pádem já si zapnu shift lock, nevím, jestli mám ho zapojit. A bude to velice, velice těžké, protože já s tím moc neumím a chodím velice pomalu, protože radši jistota jít pomalu, než někam se hnát. Tomu rozumím. Tady musíme dávat bacha na moji fofinu, teda patku. Protože to jako vyčuhuje, tak bych byla jako nerada, kdyby se jí dotkla ta tráva. Tak, já už jsem si skoro, tak pojď. Hop. Jako tam a nemám jít jinudy? Ne, já jsem šel tudy. Ty jsi šel tudy, ty jsi to řekl, jo aha, to asi jsme měli jít. A teďka už jenom obskakujeme, můžeme se toho dotknout? Jo, tentokrát už můžeš, no. Teď už můžem, tak dobrý, já vždycky se toho trochu obávám, jestli teda už se toho můžem dotknout, či nemůžem, protože no, je to, co si budem dost nepraktický, když se nesmíte toho dotknout, takže to musíte obskočit. Teďka tady máme zase dřevo, houby a travu a je to šachovnice, velmi úzká, řekla bych, že to bylo navržené pro lidi, který mají jenom jednu nohu a ne dvě. Jaj, aha. Je to velmi úzké, jo. Tak to bude něco pro mě, no. Úplně nereální, ale velmi
obtížné, bych řekla. Kurně, no já už jsem umřel. Já ne, já ještě mám celkem velký kus před sebou. Tady to chce velmi velkou trpělivost. Dobrý. Poslední dvě řady, jo, vážně to někdo tady rašuje? Jo, to byl ty. Jak někdo? Promiň, já viděla jenom takhle siluetu, jak tam někdo skákal. A teďka si musíme najít správnou kytku Makinka, Filulka, Vendulka. Tak já půjdu asi po týhletý teda. Dobře. Půjdeme po své barvě, po své kytičce a teďka to je... Já jsem si myslel, že to bude speedrun. Ty vogo, já jsem se trochu taky obávala, ale dobrý, jenom prostě musíte jít dlouho a skákat, takže v cajku. Zvládli jsme to na poprvý, na poprvé paráda. Jsme to zvládli, paráda. Jo, tady to je trošku... Je, no tady to klouže. Jde to na strany. Jde to na strany, tak dobrý, tady se otočím. Takže jsme šli tam tím směrem, tady právě tímhle směrem, dobrý. Když už člověk pak vychytá ten směr, kam to vždycky jde, tak je to v pohodě, ale vždycky je ten první moment, že a co to je, chápeme se. No, já jsem teďko zrovna stoupnul na jeden blok a ono to mezí. To ono to myslíte, že utíkej? Pojďme spolu, dáme to. Dobře, tak 3, 2, 1, teď. Skvělý, no, přesně jak jsem to šlápl, tak mi to zmizelo a jsem se propad. Je. Cože? To se stává občas, když člověk neskočí. No. A naštěstí to rychle i se vrací, jakoby obnovuje se to zpátky, takže je to dobrý. Já jdu tímhle tím směrem, protože je to tady nejblíž, dobrý mám to. A máme tady dveře 50 na 50, je to celkem dost oblíbený, všimněte si? Celkem jako poslední dobově, ano. Velice blízko, protože opět je to strašně blízko a naše ruce jsou takový dost veliký. Je to vlevo, vlevo, vpravo, vlevo. Okay. Dvakrát ne. Vlevo. Kurňa, já jsem dotknul dveří špatných. Teďka vlevo. A ještě kolik dveří? Ještě jich je tam dost, tak zkusím znovu vlevo. Dobře. Teďka vpravo. A zase vlevo. Vlevo ne. To není. Takže dvakrát vlevo vpravo, dvakrát vlevo vpravo. No a co teda na konci? Já si teď nejsem moc jistý. Vlevo, mám to. Vpravo. Vlevo, vlevo. Vpravo. A kam teď? Vpravo, pravo. Pravo, pravo. Dobrý. Ty máš štěstí, já už čekala, že tam napálím a chcípnu. Že bych ti jako omylem řekl přesně špatnou. Tak. Omylem. Jo. Přesně tak. Tady teďka jdeme po věži z hlíny, z dirtu a z nějakých zelených trávničků. Malých trávničků. Já nevím, jako mě to teda přijde jako jo, jak kdyby to byla prostě jakoby hlína a trávník, teda... Mech. A teďka už půjdeme finishovou cestičkou, uličkou směrem rovně. Tady máme pařezy, nebo respektive by to měly být pařezy, nebo aspoň to tak jako vypadá. No ono to ani spíš jako nevypadá, spíš si myslím, že by to měly být pařezy. Jo, tady je evidentně trošičku začínáme zabrušovat do ekologie, protože tady máme sklenice, protože ano. Nevím. Ty určitě nikde nevyhazujte v lese. Ano. Takže tak. Vždycky nemám ráda, když jdeme do prčic s holkama okolo třeba popelnic přes ten, kde je sklo a tam je to totálně roztřískaný i na zemi. Je to velice hezké, ironicky myslím, a jako říkáte si ty vogo, tady kdokoliv může jít, jako nejenom pes, jo, ale i jako někdo jiný a může si to tyhle vrazit kamkoliv, jo, je to taky no. Nevím, to sklo je prostě špatný. Jo no, to je hrozný. Nedávno jsme se našli s holkama jednou a byl tam střepy. Právě. Ale jako ne, že je to bylo toho, no to je jako všude rozcrtaný. Tady jdeme po dost divných větvích. Jsou spíš větvičky. Větvičky, myslím si, že takovýto kus by se asi pod náma rozlomil a my bychom si pěkně na to nabili kokos. Ale zvládli jsme to. A teďka tady máme nějaký... Divným směrem nám tady putujou divný bloky, jo, tato si myslím, že tady jako asi nemá být, ale dobrý. Asi tak, jak máš takhle vyskočit tady nahoru? Počkej, checkpoint. Aha, dobrý. Aha, dobře, tak ty jsi to dala. Já tam vyskoč. Quiz. Máme tady quiz, ježišmarja, Vendo asi přečti to tou barvou. Je pravda, že třetina území ČR je pokryto lesem?
třetina, jedna, jo, asi já jo, bych řekla, my máme celkem dost lesů. Jaké plody si dají? Ještě, že, hele, domluvíme se na tom, že vždy poslední stage bude quiz, mě by to asi vyhovovalo. Jo, klidě, klidě. Jaké plody se dají najít v lese? Malina, borůvka, ostružina, jahoda, lesní, maruňka, hruška, rybí skvět, to asi ne, no. Káně lesní se dělá hnízdo na borůvce, na stromě. Cože? Proč by sakra někdo dělal na borůvce? Já nevím. Hnízdo, kdo si tam dělá? Hnízdo, ale ne, hnízdo, tak je pavouk, jo. Nevím, co si dělá pavouk, jako pavučinu, ale nevím, jak by se to jako nazvalo ten jeho akt celý. Okay. Co jinak dělá strom v noci? No, co vytváří? CO2 nebo O2? Kyslík. V noci? Ne, opačně. Opačně. Přesně tak, opačně. A na sluníčku dělá kyslík, pardon. Jaké jsou zvířata, okay, v lese? Asi zvířata v lese. No, logicky. Datel, jelen, kráva, síkora, jelen, zalíc, datel, mravenec. I ten datel, i síkora by tam šla, ta kráva no, už ne. No. Lesní med je tmavý, světlý. Lesní med je tmavý, světlý je třeba z pampelišek. Aha, dobrý, jdeme okay. Dál. A je tekutej. Je pravda, že Sněžka je nejvyšší hora Besky. Co je Besky? Besky, nevím, asi Beskyt, myslí, nebo já asi, nevím. Asi. No to je ne. Příště možná si to po sobě číst. Bylo by to lepší, no. Rozkvete na jaře v lese, slunečnice asi ne. Sněženka. Sněženka. No, nevím, jestli Sněženka se jako nachází nějak extra jako v lese, nepamatuju si. Ne, že bych tam chodila. Dřevo ze stromu se používá na výrobu. Mikroténových sáčků. Sáčku, to asi ne, papíru. Třeba i papíru, třeba i jiných věcí. Lesní včely vyrábí ocet, med. Vážně ocet, jako fakt. Fuj, co je těžší, kilo papíru nebo kilo železa? Jedno kilo je jedno kilo, protože kilo papír, já jsem si představila jenom jako papír, jako jeden papír, jo, prostě dobře, papír. Dobře, jo. Jako jeden papír, no nic, nebudu to dál. Sada pálky a míčku stojí 110 korun. Pálka je dražší o 100 korun než míček. Kolik samotná pálka? 100. Proteká Labe Českými Budějovicími. Jak to mám vědět? Máme tady konec, máme tady les. Máme tady les, fontánu. Tady celkem jsem si všiml, že hodně často dáváš fontánu. A mají nějaký psaní, to si pak přečteme. Očividně jdeme na jídlo. Okay. Jo, tamhle hraje si se žábou. Jo, se žábou. Nemůžu teďka povídám si s kamarádkou, co to žába jedovatá a. Okay. Dej pusu, budeš mít třeba prince či princeznu. Já bych to tady ukončila, jsem tady u fontány bez vody. Kávy sklá fontána. Já doufám, že se vám to líbilo, bylo to fajn. Příště možná jenom ten kvíz si trošku přečíst, ale nevadí. Třeba příště, já doufám, že se vám to teda líbilo, my se uvidíme u další videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.